Tak chtěl bych něco povědět o tom, jak začala moje cesta z psychedeliky a proč to nebyla jenom jednorázová záležitost. Dneska bych řekl, že je to možná přesně 3 roky. Nevím přesně to datum, ale bylo to takhle na začátku července, když jsme s Aničkou jeli do Amsterdamu. Takže tím se možná liším od ostatních, že moje psychedelická cesta, můj první trip byl naprosto legální. A k tomu se ještě dostanu. Do té doby jsem měl o psychedelikách nějaké povědomí. Bylo to něco, na co jsem narazil, něco, co mě zajímalo, něco, co bych si chtěl zkusit, ale nevěděl jsem úplně, co od toho čekat. Tak asi jako lidi obvykle netuší, kteří to nikdy neskusili. A takhle, když jsme se s Aničkou procházeli v Amsterdamu, tak jsme najednou narazili na nějaký obchod, kde se tyhle ty věci daly koupit. Těmi věcmi mám na mysli magické lanýže, což jsou, lanýže jsou prý nějaké prostě typy hub, které rostou pod zemí. A v Nizozemsku jsou tyhle ty věci legální. Je tam stejná aktivní látka jako v houbičkách, psilocybin. Možná se to bude ještě lišit nějak jinak od houbiček, že to nebude úplně stejné, ale psilocybin je ta hlavní účinná látka, co tam je. Takže my jsme takhle stáli před tím obchodem a já jsem se trochu zdráhal, jestli to teda koupit nebo ne. Anička mě tak jako trochu postrčila a teďka nevím, jestli přímo vešla do toho obchodu a já jsem šel za ní nebo něco takového. Ale kdyby Aničky nebylo, tak bych se k tomu asi sám neodhodlal. Takže my jsme šli do toho obchodu a myslím, že jsme se podívali, co tam mají. Možná jsme se na to dívali i den předem, který přesně typ bychom chtěli, protože oni těch magických lanýžů, oni tam mají několik druhů, tak jako odstupňovaných podle síly, s tím, že myslím nejsilnější tam jsou High Hawaiians, nebo tak nějak se to jmenuje. To jsme teda neskoušeli, protože to bylo doporučované jenom zkušeným psychonautům, takže my jsme si vybrali nějaký druh, který je doporučovaný začátečníkům jako takový, jako nejsilnější, co je doporučovaný začátečníkům, takže to bylo něco tak jako středně silného. Jmenovalo se to Atlantis, takže jsme si ještě pokecali s chlápkem v obchodě. Aničku zajímalo, co dělat, pokud bude chtít zastavit trip, a myslím, že chlápek jí tehdy řekl, ať si dá čokoládu, což teda nevím, jestli by úplně zabralo, ale Aničku to asi nějak uklidnilo. Takže jsme si každopádně, myslím, teda koupili 2 balení, jedno pro mě, jedno pro Aničku. A potom odpoledne jsme se rozhodli, že si to nevezmeme oba najednou, ale nejdřív si to vezmu já a potom případně si to vezme ona Anička, až bude chtít někdy jindy. Takže
jsem tam byl vlastně já v takové pozici toho, kdo s tím jako první experimentuje. Anička byla můj sitter. Takže přistupovali jsme k tomu takhle, no, svým způsobem zodpovědně až na tu čokoládu, ale tak my jsme nečekali ani nic jako extra silného. Kdybychom chtěli, tak bychom si vzali něco silnějšího, ale takhle jsme si vzali jenom ten Atlantis, který by měl být středně silný. Takže jsem si to dal a teďka nevím, co jsem přesně dělal, respektive co přišlo dřív, jestli jsem čekal, až budu cítit nějaké efekty. Myslím, že jsme si pustili film na Netflixu, takže jsme se dívali na nějaký film a já jsem během toho filmu začínal cítit, že je něco jinak. Myslím, že asi taková první reakce byla, že jsem se tam začal hrozně smát, i když jsem nevěděl čemu. Takže jsem se pořád smál a Anička nevěděla moc, co si o tom myslet. A potom jsem se, myslím, podíval jsem se ven, tam jsem viděl nějaký trávník a začínal jsem tam vidět nějaké vzorce vizuální. No, každopádně potom jsme si řekli, že budeme pokračovat v tom filmu. Nějakou dobu jsem se díval, ale už jsem potom přestával stíhat sledovat děj, což, no, zkrátka bylo to nějaké takové víc introspektivní, už jsem to nestíhal vnímat, že ty moje myšlenky byly jinde, takže jsem se potom přestal dívat a tak jsem se podíval na záclony v tom hotelovém pokoji a mně se zdálo, jako by se hýbaly, jako by tam byl nějaký slabý průvan a hrozně mě to fascinovalo, protože jsme měli zavřená okna a přesto se ty záclony jakoby hýbaly. Takže to pro mě bylo zajímavé. Tady tyhle ty vizuální věmy tomu všemu nasadilo korunu, když jsem ležel teda na posteli a můj notebook, kde jsme pouštěli ten film, tak byl prostě otevřený, ale byl tam nějaký spořič obrazovky, nějaká prostě statická tapeta, nějaké hory a mraky a něco takového. A jsem se na to díval a hrozně mě to jako fascinovalo, jak se to tak trochu jakoby hýbalo. A tak jsem se na to fascinovaně díval. Já nevím, jak dlouho to mohlo být, možná 4 hodiny, 20 minut. Jsem se na to furt díval a furt mi to přišlo hrozně zajímavé. A pak jsem si říkal, že jsem si teda asi nevzal ty laníže kvůli tomu, abych se pořád díval na statický spořič obrazovky. Takže jsem si pak říkal, jo, jako měl jsem nějaké vytipované aktivity, co bych chtěl zkusit. Takže jako další, co jsem zkusil, je, že jsem se přikryl dekou nebo tou peřinou na posteli a jenom jsem byl v tichu a ve tmě. A tohle bylo
Tady bych řekl, že jsem byl asi na vrcholu toho tripu a cítil jsem tam, já už ani nevím, jak to přesně popsat, ale nějaké, jako víc jsem vnímal tep svého srdce a svůj dech. A tehdy to bylo ještě nějak jako zabarvenější tou látkou. A, ale bylo to hrozně zajímavé. Takže v tomhle jsem se trval nějakou chvíli a potom jsem si říkal, spousta lidí doporučovala nějakou hudbu, takže jsem si tam pustil nějakou hudbu. Měl jsem tam vytipované od MGMT, management té kapela, kterou mám už dlouhou dobu rád. Oni mají ve své tvorbě se věnovali nějakou dobu psychedelickému roku, takže jsem tam měl vytipované nějaké skladby. Myslím, že jsem si pustil Siberian Breaks a možná i Metanoju, což jsou takové, můžete si to sami poslechnout. Jsou to super písničky. Každopádně mně to nepřišlo ani tak zajímavé, ani když jsem poslouchal nějakou další hudbu. Prostě, já nevím, byla to hudba a nepřišlo mi to tolik rozdílné oproti tomu, když ji poslouchám zastřízliva. Takže potom ten trip odezněl a ten trip nebyl nic, asi bych neřekl, že byl něco extra. Jako bylo to zajímavé, ale nebyla tam žádná třeba hluboká uvědomění a nebylo tam jako nic, u čeho bych si řekl wow. Každopádně to, u čeho jsem si řekl wow, byl následný afterglow efekt. Pro ty, kteří tady ten pojem neznáte, je to takový stav, který máte po psychedelikách třeba pár dní nebo týdnů po tom tripu. A ono se to nejvíc projevilo až po tom, co jsem se vrátil domů z Amsterdamu. A už jsem naběhl do toho svého běžného režimu pracovního, volný čas. A já jsem tehdy trávil velké množství volného času hraním her. Konkrétně jsem, myslím, tehdy hrál myslím, že Diablo 4 a určitě i možná Path of Exile 1 a určitě i Project Diablo 2, takže akční RPGčka jsou žánr, ve kterém jsem se hodně našel. A pamatuju si, že když jsme jeli do toho Amsterdamu, tak jsem si ještě ve vlaku plánoval nějaký build na postavu v Diablo 4. A tak jsem si naplánoval ten build a potom, když jsme se vrátili z Amsterdamu a najeli jsme do toho běžného režimu, tak když jsem měl volný čas, tak jsem si říkal, tak si zahraju. Mám to tady naplánované, tak jdu na to. A já jsem tu hru zapl a
najednou se mi hrát nechtělo. Jako nedokážu popsat proč, protože to prostě tak nějak bylo. Ani nevím, jestli jsem tu hru vlastně zapnul, jestli jsem se jenom nepodíval na ikonu a říkal jsem si, to asi nechci. A tohle pro mě byl hrozně zajímavý pocit. Bylo to pro mě hodně neobvyklé, že bych z nějakého důvodu nechtěl hrát. A je to určitě, nebo tehdy to určitě bylo spojené s tou látkou. Protože ten efekt přetrval určitě pár týdnů a potom postupně odezněl, takže já jsem se zase vrátil ke hraní a zase mě bavilo. Ale potom, když jsem si dal další trip, tak se mi stalo po tom tripu úplně to samé. A tohle pro mě bylo mnohem zajímavější, než to, co jsem zažil během toho tripu. A tohle je důvod, proč jsem se potom začal věnovat psychedelikům. Protože já jsem tehdy trávil poměrně dost toho volného času hraním her a najednou mě to přestalo bavit, jako bych odkryl ten vzorec za tím hraním, to znamená získávat nějaké lepší vybavení nebo získat větší sílu, aby ta postava mohla porážet silnější monstra. A takhle jsem si uvědomil, a jako zase silnější postava, silnější monstra, to je vlastně takový nekonečný cyklus. A proč to vlastně dělám? Jako co je smyslem toho? A já jsem tak nějak odkryl tenhle vzorec a to nebylo ani nějak jako rozumové, to bylo prostě intuitivní. Až rozumem jsem tohleto pojmenoval později a prostě se mi nechtělo hrát. A najednou se mi uvolnilo velké množství volného času, které jsem mohl věnovat něčemu jinému. A nejen toho volného času, ale i pozornosti. Že najednou jsem si začal všímat i jiných věcí. A tohle je to, co mě přimělo u psychedelik zůstat po tom prvním tripu a experimentovat s tím víc.